Zážahové motory odvozené z jednotky 1,6 CE jsou vybaveny nejmodernějšími technologiemi, například downsizingem, variabilním ventilem Swirl, inteligentním řízením energie, Energy Smart Management, systémem Stop a Start a snížením tření. Díky svému rozvodovému řemenu nabízejí nízké náklady na provoz a údržbu. Verze Energy TCE 150 s výkonem 110 kW a točivým momentem 220 Nm a verze Energy TCE 200 s výkonem 147 kW a točivým momentem 260 Nm. Tyto dva motory jsou kombinovány se sedmistupňovou automatickou převodovkou EDC.